Já si myslím, že to je obrovský úspěch českého ženského basketbalu. Už to bylo mnohokrát zmiňováno, že všichni, kdo se kolem basketbalu točí, doufají, že to přinese i to, že se spopularizuje ženský basketbal nebo basketbal vůbec, a že to přivede další hráče a další děti do hal, že začnou hrát basketbal a třeba méně vysedávat u počítače. Já si myslím, že my samozřejmě na tom, řeknu, týmovém duchu a na tom, aby ten tým spolupracoval, realizační tým, hráčky, aby to celý klapalo dohromady, tak tomu dáváme velký důraz a snažíme se, aby prostě jak realizační tým, tak hráčky, aby všichni byli spokojení a ten basket byla vlastně pro ně zábava. Jo. Samozřejmě děláme to pro lidi, ale ty hráčky to musí bavit, realizační tým a trenéry to musí bavit. Takže když jsme vlastně teď, řeknu, loni na podzim se zvolil nový reprezentační trenér, ten si vybral nový realizační tým, všechno to bylo hodně narychlo, takže jsme v klubu řekli jasně, my uvolníme celý náš realizační tým nebo valnou část z něho, aby ten úspěch na tom mistrovství byl, a jsem rád, že i tady ta atmosféra toho, že ty naše lidi tam pracovali a přenesli, doufám, tu kladnou pozitivní energii a tu náladu z toho klubu na tu reprezentační část, tak si myslím, že to nějak k tomu úspěchu určitě taky přispělo. Tak myslím si, že co je pozitivní, tak se nám podařilo ten klub překlopit zpátky do kategorie v uvozovkách český, kdy teď máme míň cizinek, než jsme měli loni, a samozřejmě tím víc českých hráček. To si myslím, že je dobře. I pro tu atmosféru v klubu, i prostě pro ty vzory, pro hráčky, pro mladý hráčky v tom klubu. Takže to si myslím, že se nám povedlo. A myslím si, že ten tým se opět zkvalitnil, tudíž mám dojem, že i soupeři, samozřejmě ty naše změny, jako já sleduju změny v jejich družstvech, takže oni samozřejmě sledují to, že ten tým posílil a zkvalitnil se. Tak já si myslím, že my bychom rádi udělali zas jeden krok dál, takže v tuhle chvíli do současnosti se nám podařilo první kolo playoff, rádi bychom si zahráli i to druhé kolo. Já si myslím, že to v současné sezóně zůstane ještě stejné jako v loňské sezóně, kdy bude ten odskok těch prvních dvou týmů, tudíž řeknu ZVVZ USK a Gambrinus Brno. No a jo, Frisco Brno, abych byl přesnej. A pak bude ta skupina těch týmů od toho třetího, řeknu, do devátého, možná i desátého místa, a tam si myslím, že ty souboje budou velmi vyrovnané a ani Pardubice jako nováčka bych neodepisoval, a myslím si, že ty vzájemné zápasy tam můžou být divácky atraktivní. My si přejeme to, aby Frisco byl tým na řeknu té vrcholné euroligové úrovni a aby jsme s ním hráli kvalitní, vyrovnaný zápasy, protože si myslím, že to oběma týmům pomáhá, hráčkám v těch týmů to pomáhá, že hrajou další kvalitní zápasy,
A takže mým přáním je, aby kvalitní basketbal v Brně na Frisku zůstal a aby ten tým šlapal dál. No tak myslím si, že zaprvé to, že máme v týmu 7 stříbrných z mistrovství světa a jednu zlatou, tak to si myslím, že samotný je určitě hodno vidět a já doufám, že ty holky to i v té sezóně budou těm fanouškům ukazovat, že stojí za to na USK chodit. A to si myslím, že je v tuhle chvíli naše největší deviza. No a pak samozřejmě doufám, že ty výsledky budou takové, aby ty lidi měli zase napínavé zápasy, tak jako se to teď ukázalo při tom mistrovství světa, že když ten napínavý zápas je, tak ty lidi jsou schopni přijít. Takže to bychom chtěli samozřejmě dokázat a nalákat ty lidi do hlediště.